Dobrý den. Dobrý. S čím vám můžu pomoct? Já hledám sekci, kde máte český básníky. A koho byste si představoval? Petra Bezruče, Slezský písně. Tak toho mám přímo tady. Ježiš, to je bezvadný. Mohl bych se podívat? Určitě. Děkuju. Kdo se jich ujme a kdo jim dá chleba, budeš jim otcem.